Ahoj všichni, já vás vítám u 10. části Let's Play na hru Penguin Dinner a jdeme na to. A chtěla jsem říct, že se omlouvám, ale není to tak. Jak nastaly ty nový pravidla o tom, že nebudu vydávat denně 2 videa, už jenom jedno, tak jsem si to tak promyslel a vydávám zatím jedno až do konce této série a pak u další série asi ze začátku zase po 2 za 1 den a pak se to zase takto bude měnit. Nevím každopádně, co bude za druhý, ale asi nevím, jestli bude ten starý Penguin Dinner, možná ten novej a možná ani to ne. Nějak mě to nezaujalo a nějak jsem se na to zmateně díval a jsem si to už nainstaloval, zkoušel jsem to už, ale nějak se mi to nepáčí. Toto je fakt nejlepší asi verze toho Penguin Dinneru a doporučuji zinstalovat. To je ta 2. Ještě 3D. A to mě už přijde takový divný, to mě přijde až takový moc. A tam to, na který jsem chtěla natáčet, na to starý, no tak na to už vůbec asi nebudu dělat. Ale na to teda nový, možná jo, na to 3D, nebo nevím, jak je to nový. Ale můžete i na té hlavní obrazovce, když uvítávám video, nebo uvádím video, tak si můžete všimnout toho, jak je tam vzadu to Penguin Dinner 3D. Jenom tak a zatím se mě taky to nějak nechce loučit. A je to nějaká tropická party, no. Asi tak se to bude jmenovat, protože je to tropická party, takže ve 12. části se můžete těšit na Lachtana. Nevím, já bych to rád ukončil, tu sérii. Ještě mě to nějak napadlo, že mi vlastně v sobotu, dneska je čtvrtek, že v sobotu odjíždíme, takže do soboty bude tato série ukončena, ano? Protože nevím, jestli tam bude Wi-Fi a stejně jestli tam bude Wi-Fi, no tak to nemůžu tam natáčet, protože moje rodiče o tom jako vyjou, jakž takž, ale určitě mě to přijde takový proti cestě, proti kůži, spíš to se tam před něma prostě natáčet, já to prostě nemám rád. Takže to ukončíme. Potom až dojedeme, tak asi až potom. Takže se když tak nedivte, že nevyjdou videa. Tak, máme dost peněz. Máme hodně peněz. Koukněte, máme 3 hvězdičky a já asi koupím ještě tuto na tu party. Já jsem vůbec nevěděla, jak ta party bude vypadat. Tak si vezmu tuto. Tak a jdeme na další den. Tak, asi je to do toho víc. Takže tropická party. Pěkná. Líbí se mně i ty obrázky vzadu. A bylo by lepší a i trošku jako víc vymakanější, jako takový detail, aby v té televize při každé party jelo něco jiného. Třeba to UFO, ty zprávy by byly základní, potom tady třeba jako tropický, že někoho sežral třeba žralok, já vím, že to tak nemohli být tvůrci lehký, že se s tím zase tak moc nemohli pejplat, jako já, ještě takový nervák, jako já bych s tím rozhodně to neměl nervy, ale jenom takový jako detaily tak napadly. Každopádně jako nějak mě to nevadí, že to tam není vůbec, je mě to jedno. Ale jako bylo by to lepší s tím, nebo takovej prostě dodatek. Je to taková blbost, ale to nevá. A každopádně chci se vás zeptat taky, kam vy jedete, třeba k moři, nebo kam jedete do Česka, nebo kamkoliv, kam jedete o prázdninách, nebo kde jste už byli. A já vím, že Natka, ahoj Naty, teda pokud na to díváš, podle mě ne, byla v Tunisku. Já bych se chtěla taky podívat do Tuniska, tam je to fakt hezký. A viděla jsem tvoje fotky na Instagramu, jsou moc hezký. Tady už je někdo naštvaný. Já to zatím střihnu u konce. A protože jsme vyzkoušeli všechny party, tak příští část bude ta obyčejná a ta popříští, myslím 12. část, ta bude v party, kterou si vy vyberete.
Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, určitě vyberte, kterou party chcete ve 12. části a ahoj!